Nové středisko volného času v Trutnově se po necelých 2 letech rekonstrukce a dostavby slavnostně otevřelo veřejnosti. V areálu na Nivách budou nové prostory sloužit 60 zájmových kroužků a také dalším návštěvníkům. Dopolední hodiny, když jsou právě všichni tak nějak v práci ve škole, tak chceme právě věnovat těm organizovaným aktivitám pro školy a školská zařízení. Odpolední činnost je opravdu věnována zájmové činnosti, to znamená děti a produkty a kroužky, oddíly střediska volného času, a večerní a podvečerní hodiny jsou věnovány veřejnosti pro nájmy tělocvičen, sportovišť, divadelního sálu a tak dále. Multifunkční středisko vyšlo město na necelých 200 milionů korun. Lidé si ho mohli zblízka prohlédnout na dnech otevřených dveří. Je to tady super. Tak nejvíce mi tady líbí prolejzačky a taky ten vnitřek, že to je moderní. Zajímavý je prostor lezecké stěny, který je jako rozlehlý, taky hodně vysoký, má přístup i skrze střechu a navazuje na venkovní feratu, takže to je určitě jakoby neobvyklá věc. Divadlo si myslím, že se povedlo, i ty vstupní prostory jsou myslím podařené. Teď zbývá dodělat parkoviště, osadit ho parkomaty, to parkoviště přímo, jak jsme sem dneska přišli, a ještě se tady chystá další parkovací prostor podél železniční trati. Stavba má 24 stavebních objektů. Venku je dětské a dobrodružné hřiště, venkovní lanový park i multifunkční hřiště. Středisko volného času je objekt sloužící prostě pro tu zájmovou činnost, tak ta zájmová činnost začíná na začátku října, tím se rozběhnou veškeré ty odpolední aktivity pro děti a od pondělí každý den od 9 od rána do 7 do večera je volnočasový park otevřený veřejnosti každý den. Středisko volného času je teď stavební firmou BAK nominováno do soutěže Stavba roku 2019. Tím záměrem by to mohlo někom v té komisi probudit něco a mohli bychom třeba postoupit dál, aspoň do té 15. Uvidíme, jak potom budeme dál pokračovat. No, tam je spousta i různých cen, takže může to dostat cenu nějakého ministerstva, školství, kohokoliv. Prostě je tam dost věcí, co se dá získat. Ten prostor tady jakoby, jako celek působí naprosto impozantně, aspoň na mne, a prostě to genius loci, které tady bylo historicky vždycky, se zase navrátilo. Informace o provozu, nabídce služeb a podmínkách pronájmu prostor naleznete na webových stránkách Střediska volného času.